krásný, to je bomba. Výborný. A doprava, to je na toho bylo výborně, Adélko. No ty jsi trénovala to. Super. Tak, Adélko, hele, teď zkusíme jednu věc. Já ji budu takhle držet na vodítku a když se ti bude zdát, že nejde úplně dobře, že to trošičku třeba fláká, tak ji utečeš a já ti ji podržím a budeš na ní volat. Čani, že mi jdem, hele, tady, a budeš nějakou, dělat taky nějaký divadlo. Jo, zkusíme to takže přeřeď si k noze. Jenny. Šikovná holčička, výborně! Tak, výborně. Tak, pomoc se připravit. A jdeme. Jdu. Ručičku soustředíme. Super. Ono ti jde dobře. Je to šikovka. Tak, malinko rychleji se jdeme. Super, super. To je ono. Super, výbor. Tak, a uteč, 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 a volej, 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 volej. Žádný, žádný. To je ona, výborně, a přiřekli na sekundu. Jo, Adélko, zkusíme to ještě jenom. Ty utečeš, jo, já ji trošičku přidržím, a budeš na... Škoda, to jsme trošku propásli, ty spon. Uděláme vlevo, krásný Adélko, krásný, super, ještě jednou doleva, super.